jsme lepší než oni, odpadli dříve, skli se to všechno. A proto, boxere, tobě jako nejlepšímu úderníkovi, dovolím si udělit medaily za socialistické farmy druhé třídy. Děkuji, budeme lepší zítřky. Výborně, jako kráva v Kostromě. A já slibuju, že budu denně snášet 30 vajec. Výborně, slepice. Při této příležitosti dovolil bych se osmělit a prohlásil, že normu budu podívat na 225%. Neslámeš, slepice. A já se zavazuji, že naučím zvířátka číst a psát. Variantou by bylo podnítit revoluci na ostatních farmách.
Když svrhneme vládu lidí, už nebude třeba žádné obrany. A proto si dovoluji zahájit hlasování o větrném mlýnu. Kdo je pro tento geniální nápad, který vás baví dřiny? Co? Ty ne? No tak, nestýďte se. A co ty, boxere? No teď já nevím, soudruh Napoleon měl vždycky pravdu. To je pravda, ale musíš myslet také na sebe, už nejsi nejmladší. Já nevím, mně se zde na farmě pracuje dobře, lépe a radostněji, tak jak jsem vždy snil. S větrným mlýnem bys mohl pracovat efektivněji, na více procent. Efektivněji, větší procenta. No tak teda jo, výborně. A co ty, Napoleone? Kuliši, na to ti řeknu jenom jedno. Uliši! Soudru Napoleone, ten zrád se nám utekl. Cože? Ale utrž se mu zase. Aspoň něco. A vy, ode dneška bude všechno řešeno pouze na výboru prasa. Žádné diskuze, žádná hlasování. Budou vám sděleny pouze konečné výsledky a rozhodnutí. Co? Ale vždyť všechna zvířata jsou si rovná. No a co? Mlč! Ty hloupá slepice, nic víc. Soudružky, neustále tady jenom remcáte o tom, co vám Napoleon řekne. Ale co byste bez něj dělali, bez jeho rozhodnutí, bez toho, aby se dříve nesunal svým zádech vašich? Soudružky, přemýšlel jsem. A možná budeme muset zavést 60-hodinový pracovní týden. Snížit příděl jídla. Pracovat v soboty a v neděle. Kdo v neděle pracovat nebude chtít, nemusí, ale dostane ještě méně jídla. Je to tvrdé a možná to bude trvat rok nebo dva roky. Ale nakonec větrný mlýn bude stát. Co? Jste to proti? To je taktika! Sletice hloupá! Nerozumíš tomu. A teď, soudruhu boxere, vezměte si a budete tahat kamení. Vy ostatní, vraťte se na pole. Do práce. Socialismus. Děláte to pro naše děti, ne pro sebe. Ale teď bitvě Ukrajina bojová statečně. To samé, lži a pomluv!